Aloha přátelé, já vás opět zdravím a vítám vás u druhého dílu z našeho Minecraftu s modem, s balíčkem modu Tekkit. Je to na verzi 1.5.2. No a v tuto chvíli tady drtím poslední zbytky vlastně těch oreček, co jsme našli v prvním díle. Tady je vypaluju v těch dvou pecích a co v tomto díle? V tomto díle musíme najít další diamanty. Bohužel musíme jich najít ještě 6 a 1, 7 diamantů. Je to šílené číslo, ale věřte, že se to dá najít. A já proto udělám maximum, aby jsme to našli. Jenom to potřebuju tady rychle udělat. Rychle vymacerovat. Ukaž. Takhle. Šup tam s ním. Jo, tadyhle přepalu ten kupr. Tak, ještě chviličku a už to snad bude hotový. A pak se teda vydáme zase na nějakou tu těžbu, no. Bohužel je to hlavně o miningu, takhle ze začátku o té těžbě je potřeba toho natěžit opravdu hodně. Tak, máme 10:30 ráno, 20.11.2013. A točíme Minecraft. Je to ideální čas na točení. Je to i rada pro vás, který třeba točíte, tak určitě je lepší točit v noci, prostě na ulici nejezdí, netroubí auta a tak. Takže máte absolutní klid a můžete točit. Samozřejmě, když jdete do školy, tak to nedělejte, protože byste prospali snad všechny hodiny, co ve škole máte. Oh, začala bouřka. Bojíte se? Kdo pak z vás se bojí? Ten nesmí do Minecraftu. Tak, tady je výhoda, ale že jsme... Super. Že jsme vlastně na té poušti, takže tady neprší a tak. To je taky důvod, proč hledám vlastně poušť. Jinak vidíte, že jsem si to přetřídil, dal jsem si nahoru ty orečka, protože mám rád, když mám prostě v těch čestách alespoň trošku pořádku. Tak, šup. Takhle a takhle. To zatím bude stačit. Semhle tyčky. No, možná si uděláme ještě nějaký ty torčky. Tak, raz, dva, tři, ukaž. Raz, dva, ukaž. Jo. Tak, vrátím zpátky to uhlí. Sem hledáme tohle. No a jdeme na to, jdeme těžit. Jdeme těžit hrdě do práce. Já jsem zapomněl kudy tudy, že? Jo. Prší, hřimí. Je noc. Jako je v jedné písničce, je noc, krysy vylezají do ulic. Tady naštěstí krysy nejsou. I když si vzpomenu na Silverfishe. Tak, popoběhnem. Ať jsme tam rychleji a můžeme rychleji těžit. Tak. Co je tohle? Tady jsme něco těžili. Asi přitom to natáčím vlastně po tom minulém dílu, po té jedničce, jenom jsem to tam vypulverizoval, vymaceroval, řekněme, a šel jsem hnedka zase točit. Tak, super, to jsme přesně potřebovali. Pojď, další. Já jsem vám říkal, že ty diamanty se tady schánějí snáš. Tak, počkat. No, už jsou to všechny diamanty. Takhle. Tak, pokračujeme v těžbě. Tady máme 4, nahoře máme tuším taky 4. Pokud se nemýlím, takže potřebujeme ještě, to je 8, ještě 3. Ještě 3 diamanty a můžeme si konečně udělat query. Akorát teďka jsem si vzpomněl, že já budu potřebovat ještě lapis. A ten si vezmu až cestou zpátky asi. Tam, pokud si vzpomínám dobře, tak tam byl lapis. Budíš světlo. Tak. Jsem zvědavý, kolik těch diamantů bude tady v té uličce. A jak dlouhá bude ta ulička. Tak. Prum, prum, prum. Našli jsme nějakou kejvku. Ty brďo, to je uhlí. Zlato, super. Vás si kluci beru. Železo, to se taky hodí. To je paráda. Takovýhle
akce mám nejradši. Tak. O, to je silver. To je stříbro. Ani nevím, na co se tady používá. Abych se přiznal. Myslím na nějaký tvoření dalších oreček, ale nejsem si jistý. Tak, tady jsme to všechno vytěžili. Tadyhle máme další železo, to vezmu zase tím kamenem, ať se ho zbavíme, je to přeci poslední. A pak budeme používat jenom železní. Tak. Hop, super, já to tady projdu. Tady je láva. To se pozná z dálky. Peredem, ani nevím, jestli jsem dobře slyšet. Snad jo. Tak, tady mám další železo. Tak, pojďte ke mně, kluci. No. Vykutáme, vykutáme. Dududum. Hops. Super. Tak. Wow. Oh, hele, lapis, takže tam se ani nemusíme stavět. Já vím, že to tam bylo nějak škaredě udělaný. A na co budeme potřebovat lapis? Určitě si vzpomínáte, když jsem dělal query. To nejde. Když jsem dával query, tak jsem používal takzvané landmarky, což vám vlastně umožní vyklíčovat si potřebnou oblast. Tak přesně na to budeme potřebovat landmarky. Tak a landmarky se vyrábí právě z lapisu. Lapis lazuli. Tak, tohle si vezmeme taky. Další lapis. Redstone se nám taky tolik hodí. I když nevím, tolik jsem ho asi nepoužil nikdy. Tak. Tam je zase buglý světlo, tyjo. Tady se to buguje docela dost. Ač nevím proč. Ty textury, to je takový, nevím no. Tak, tadyhle si vezmu zase tenhle ten lead. Vypadá to, že lídu budeme mít taky dost. Tak. Hop. No. Na to, že je to druhý díl, tak já si myslím, že celkově máme spoustu materiálu. Včetně železa samozřejmě. Ale tady je železo, mně přijde docela dost jakoby ve výskytu, že se dost vyskytuje. Takže toho bychom neměli mít nedostatek. Samozřejmě se z toho vyrábí nový a nový věci. Tak. Ukaž. Tady už je konec. Tak si tady vezmu aspoň to železo. Tak, super. Uhlí brát zatím nebudu, protože ho mám docela dost, si myslím. Tak. Vezmeme to semhle zase. I když tady jsme byli, že? Tak to vezmeme tudy. Tady je zlatíčko. Pojď ke mně, zlatíčko. To by mě zajímalo, proč třeba si lidi říkají jakoby zlatíčko nebo zlato. To znamená asi, že jsou pro ně hodně cený, že jo, ty lidi. Zajímavé. Tak, jenom taková úvaha, kdybyste nevěděli, o čem přemýšlet. Tak, pokračujeme v kutání. Jak říkám, to uhlí bych tady nechal zatím. Protože prioritou jsou pro nás diamanty. Já tady kličku, jako kdybych fakt něco pil, tyjo. Nebo kouřil, nebo tak. Tak, vykutáme si tady pořádnou džuznu. Minule jsem slyšel štíkat psa. A teď jsem tady slyšel, jako kdyby tady skákal slime. Tak. No. Je tady i mod Equivalent Exchange 3. Bohužel s tou trojkou nejsem tak moc skámošenej. Takže se v tom často nevyznám. Ale některé věci už jsem samozřejmě testoval. A třeba vím, jak vyrábět diamanty a tak, jo. Takže by se toho dalo využít. A další diamanty... Mám radost. Jsem šťasten. Tak. Takhle si skopneme dolů. Super. Tak kolik? Jeden. Další. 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 Super. Super. Paráda. 20. level. Zkusíme se vykutat tudy. Ještě budeme chviličku těžit. Já se podívám. No, řekněme 5 minutek bude těžba. Tak. Tadyhle si vykutáme
to železo. Tady tuhle tu věc, i když tu jsem prostě nepoužil. Můžu pak zkusit vycraftit ty brejle a vyzkoušíme, na co budou, že jo. Nebo si to zkusím ve svém zkoušecím světě, no. Protože já fakt netuším, na co to je. Tak. Tadyhle vezmu nějaký, ale to uhlí, protože přece jenom uhlí jako je potřeba, jo. Ale když už jsme tady a je nám takhle v cestě, tak ho vykutáme. Tak, 21 levelů, to je paráda. Tadyhle vykutáme další. Tak, pojďte, hezky, pojďte. Tak, a další kejvka. Tak, no. Každopádně, abych vám mohl ukázat takovou vychytávku. Jenom tady budu přitom povídat. Galacticraft vám přidává vlastně do inventáře políčka. A ty políčka jdou jako inventář vlastně jdou použít, jo. Já vám to hnedka ukážu. Třeba tady máme stack, tak to dáme semhle. Jo, ono nám to sice dá takovou jakoby masku, ale masku žádnou nemáme. No, ale slouží to jako inventář. Takže pokud máte 64 třeba cobblestoneů, nebo diamantů, nebo čehokoliv, můžete si to tam prostě položit. I když upřímně ještě se mi nepodařilo za jednu takhle cestu najít 64 dia. To prostě ne. Tak, já si vezmu tohle. Ó, bomba. Tak když tak teďka přemýšlím, budu potřeba písek natěžit ještě. Tak. Hop. No, kam dál? Tady nám to někam vede. Takže nakonec dáme třeba tohle. Když jsme si s cobblestonem uhli. Wow, já nevím, kudy se vydat dřív normálně. Jo, úplně jsem tam viděl diamanty a jsou tam. Paráda. Akorát nemůžu moc křičet, protože máme 3/4 na 1. No nic. Tak, pojďte, pojďte. Jo. 13 diamantů. Teďka jsem si porovnal sluchátka, doufám, že to nebyl rušivý zvuk nějaký, ale 17 diamantů za jednu cestu. To je čtvrt staku. Jsme našli čtvrt staku diamantů. Jsme boháči. Juhu. Juhu. Znáte to. Tak. Samozřejmě strašně moc redstoneu, který je tady teda taky potřeba, protože jsou tady takový jakoby spoje. Já nevím, jak se tomu nadává. Vyrábí se to ze dvou kusů redstoneu a z jednoho kusu zlata. Takže redstone je tam potřeba. Tak. Super. Kolik toho máme? 64. 64, jak vidíte, tak tam jde úplně úžasně vkládat. Tak, ještě nějaký 2 minutky tady potěžíme, no a půjdeme zpátky domů. Tak, a uděláme si to query. A nebudeme muset už těžit, teda doufám. Ne, a měli bychom mít čeho dost, takže uvidíme, no. Tak, tadyhle zastup ptákovinu, i když já nevím teda, jako jak to využít, no, snad jenom na ty brejle. Asi. Tak, ale jak vidíte, tak se toho nachází fakt dost. A v podstatě to nemá nějaký jako rozumný využití. Tak, vezmu si tady to uhlí. Tak, kutej. Super. Prrrm. Další železo. Já vím, že neumím zpívat, zpívám falešně, ale zpívám rád. Tak. Oddělali jsme krumpáč. My jsme radši oddělali stak diamantů tady. Tím nemyslím spadnout s tím do lahavy, ale tím myslím jako vydělat. Tak. Teď jsi vydělal. Tak. Taky další item, asi nic. Další železo. Ještě to tady složíme písničku nějakou. Tak. No, paráda, ale nevím, k čemu to je. Kdyby třeba to mělo aspoň nějakou tu hodnotu EMC, nebo prostě se to dalo za něco prodat, jo, třeba vesničanům, jo. Ale tady prostě nevím, no. Neviděl jsem, že by nějaký vesničan to chtěl. Chtějí různé věci, ale tohle to zrovna
mezi ty věci nepatří. Tak, teď si rozsvítím a vezmu. To je ten Ferrous. Ferrous Metal Ingot, nebo jak se to jmenuje. Ferrous Ore, jo. A Ferrous Metal Ingot z toho vyleze. Taky už jsem to někde použil. Ale nevím teďka přesně, kde to bylo. Do čeho. Něco v Galacticraftu. Ale co přesně? Počkej, já jsem skočil tady odsud, že jo, to nebylo chytrý. Tak, si skočíme zpátky. Pararam, hop. Já mám takovou radost, úplně 17 diamantů, tyjo. Jestli spadnu do lávy, tak se fakt budu asi oběsit potom. Až mě to vzkřísí. Tak. Tudy bychom šli domů, jo? Tudy se jde domů? Wow, úplně jak jsme to tady prokutali všechno. Lola. Já nevím, někudy tudy se jde domů. Kudy se jde domů? Teďka jsem trošku zaváhal a nevím vůbec, kudy se jde domů. Jaj, tak to je průšvih. Počkat, tudy se jde domů. Jo, tudy se jde domů. Takže já na to kašlu. Radši jdu domů. Já mám strach, že prostě přijdu o ty diamanty, že třeba s tím žuchnu do té lávy nebo tak. A to by byl průšvih, jako uznejte, 17 diamantů. A prostě ztratit to během vteřiny, tyjo. Nevím, no, nemám ani sebou kýbl vody, jo, že bych se prostě případně uhasil. Tak, no a jdeme nahoru. Jdeme si udělat teda query. Proč jsou na to potřeba diamanty? Je potřeba udělat nějaký diamantový kolečka a diamantový krumpáč, aby to vytěžilo i obsidián. Takže proto je potřeba 11 diamantů. Samozřejmě potřebujeme i železo, já jsem si už nějaký vypálil, jak jste mohli vidět v té truhle. A co ještě potřebujeme? Zlato? Asi zlato. Tak. Pardon, máme štěrk, ale ten je nám k ničemu. Ne, štěrk, to je taková zajímavost. Díky Equivalent Exchange módu se dá štěrk proměnit... Co jsem to proměňoval? Wheel? Ano, wheel. Takže z toho se dá taky bezvadně využít. Hele, já mám přes tak železa. To je paráda. Tak, tohle. Tak. A teďka. Potřebuju. Aku, tohle to si potřebuji vyrobit. Jo, to si vyrábí kýbl. Ano, takže jdeme pro ten písek, aby jsme si mohli udělat sklo. Tak, jinak bych tady v budoucnu třeba chtěl tu vesničku i rozšířit, třeba případně propojit ty dvě, kterou jste viděli, vlastně tu druhou jste viděli v prvním díle. Propojit ty vesničky, abych vlastně tady měl hodně vesničanů a mohl s nima se všema obchodovat. Tak, v budoucnu samozřejmě. Jo, třeba nějaký ty věci z toho Miscraftu, doufám, že to říkám správně, že se to tak jmenuje, jak cestujete mezi těma světama, tak třeba ty bych mohl tady vlastně vyobchodovat, jo, nějaký ty listy a pak si můžeme stvořit svět podle našich představ. No, takže svět, kde nejsou války a tak, kde panuje jenom láska a mír. Ne, to zní docela naivně. Takový svět se asi nepodaří nikdy, jo. No nic, už máme stack, já si udělám aspoň dva a půjdu to přepálit. Doufám, že mám dost toho železa. No. Přemýšlím, kolik jsem začal. Pamatuju si to dobře? Asi jo. Jo, pamatuju si to dobře. Takže... jasně. Úplně se mimo vždycky, jak zapomenu, kolik jsem začal natáčet, tak mám takový strach, abych prostě to nějak extra nepřehnal a neměl ten díl třeba, já nevím, 3 hodiny, jo. Protože člověk, jak se zažere do té hry úplně, tak neví, kdy přestat. Tak. Super. Máme další stack. No a jdeme přepalovat. Tak. A máme stack. A hop. Tak to zavřeme. O, další levely. 25 levelů. Tak, sem hodíme ten písek. A vezmu si tady železo.
Takhle uděláme si dup, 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 kývl. A další věc. Redstone, dva kusy železa, dva kusy skla. Takže sklo, redstone a dva kusy železa. Ještě vám ukážu takovou úžasnou věc. Když si otevřete vlastně tady v tom inventáři vlastně ten recept, přidržíte shift a máčknete na ten otazník, tak se vám to vloží do té výroby a vy jenom to takhle můžete vzít, což je úplně parádní věc. A o tady tom jsem vůbec nevěděl, to jsem právě zjistil z jiného let's playe. Tak, zlato, 4 kusy skla, 4 redstone, teda, co to kecám, redstone ne, 4 železa. Tak, já si tady potřebuji ale něco přemacerovat, takže já si vezmu tohle, tohle nejde vzít a už je to v tom, takže chviličku počkáme, já doufám, že vám to nevadí. Takhle budu koukat zatím na to sklo, jak se nám přepaluje, no a budu se snažit nějak zabavit vlastně tohle z toho video. Ať tady není prostě jenom ticho. Takže, a co budu povídat? Řeknu asi to, že jsem tady ten baráček si vybral jakoby taktizovaně, protože ho chci rozšířit, prostě chci z něj udělat pořádnou vilku, takhle mi přijde docela malej na to, jaký věci budeme potřebovat. Takže bych ho rozšířil, udělal třeba i nějaký patro, prostě jo, vyšperkoval se, udělal prostě pěkný. To je jedna věc, to je ohledně toho domku. Další věc, kterou bych rád řekl, a říkal jsem ji v minulém díle taky, je to, že jsem opravdu vděčný za každý odběr, který mi přibude. Pokud se na toto video kouká někdo novej, jsem strašně vděčný, pokud klikneš na to tlačítko odebírat, prostě, protože to člověka posouvá neskutečným směrem nahoru. A je to fakt to nejdůležitější, co na tom YouTube můžete udělat. To, že dáte like, komentář, je to taky super, protože to video vlastně svým způsobem, dalo by se říct, sdílíte ve svém kanálu, jo? Takže tomu člověku taky pomáháte. Tak, už je to předělený. Takže, jak říkám, za každý odběr, like i komentář jsem fakt strašně vděčný a vážím si toho neskutečně moc. Pokud chcete se mě na cokoliv zeptat, neváhejte, napište do Skypeu, který vidíte v popisku videa, a já vám ho klidně řeknu, můj Skype je superleftv. Když si to zadáte, určitě vás to najde, ne, vás to nebude hledat, ale bude to hledat superleftv, což jsem já. Když napíšete, nezaručuju, že vám odepíšu okamžitě, ale určitě vám odepíšu, protože si myslím, že to je důležité být ve styku se svými fanoušky, s těmi, kdo mi vlastně dávají to zhlédnutí. Tak, co potřebuju? Ještě, jo, dva cín, dva kusy cínu. Tak, to už by mělo být všechno. Shift, klik, super, tak to máme. OK, vracíme se zpátky do hry, zpátky komentovat to dění v té hře. K čemu tady ta věc slouží, proč jsem si to vyrobil, co to je? Je to věc, kterou budeme potřebovat. Já se podívám. Pipe, je tady teleport pipe. Pipeka samozřejmě. Fázet teleport pipe. Redstone. Počkat, počkat, ono to není. Waterproof. Počkat, to ne. Tady ta. Tady ta. To jsou diamantové převody. Kolečka. A to nechci. Takže nebudeme teleportovat, ale uděláme si to query někde tady. A já koukám, že jsem tady zapomněl zase na ten horní inventář v úvozovkách. Takže, hodíme si semhle tohle. Semhle si hodíme tohle a tohle. A ještě jednou, k čemu to je? Je to vlastně věc, která nám pomůže pohánět motory, který nám budou zase pohánět to query. Je to takový složitější systém, to musím uznat. Není to sranda, ale my to zvládneme, protože já už jsem to zkoušel, takže vím, jak to zhruba funguje. Doufám, že to teda nevyfejlím, když to teďka takhle tady vychvaluju, jak jsem prostě suprovej, úžasný a umím to. Což teda nemůžu říct, jako nejsem suprovej, nejsem úžasný, ale snažím se to umět. Tak, já si vezmu stavební bloky, ať už hlínu, nebo cobblestone, nebo cokoliv. A vezmu si i landmarky. Tak,
Přemýšlím. Počkat. Ne, ještě ne. Vezmu si. Nic si nevezmu, kašlu na to. Uděláme to za chviličku. Nejprve si to tady uděláme. Tady to je věc prostě, aby to shrnul. Aby se konečně dostal k tomu jádru, tématu. Query uděláme někde zhruba tady, řekněme, jo? Tadyhle bych to chtěl vytěžit. Takže, tady ta věc nám pomáhá pohánět motory. A jakým způsobem, možná se ptáte. Tadyhle třeba si uděláme takhle nekonečný zdroj vody. Tak, kydneme to doprostřed, ještě tam voda není, to je jasný. Takhle a tady naberu. A dám to tady. Tím v podstatě nám vzniká nekonečný zdroj, jo, když bych vám ukázal, že to vykopnu, chviličku to potrvá, tak máme nekonečný zdroj vody, jo. A já tu vodu tady můžu kdykoliv nabrat. Tak, kydneme to zpátky, dáme to zpátky. A když se podíváte, tak tady se to naplňuje vodou. 4000 MB, to jsou nějaké asi jednotky mega bucket třeba. Bucket, což je kýbl, nevím. Tadyhle jsou nějaké ovládací prvky, informace, tutoriál, the redstone control, nevím, prostě jsou tady nějaké věci. Tady jsou výstupy, s tím já si nehraju, to nechávám tak, jak je. Tak, já to tadyhle takhle vykopnu. Doufám, že ten vesničan tady nebude takhle okounět, protože jinak ho to spláchne. Tak, tím nemyslím, že tady poteče voda, ale za chvíli asi, ale až zapojíme to query, tak by ho to mohlo spláchnout. Takže query. Chybka někde, query. A OK, jak se píše query? Aquarius akumulátor, liquid. Jo. Jsem zapomněl, čeština už je tady, takže lom, to je ono. Diamantový krumpáč, diamantový kolečka, zlatý převody, diamantový převody, zlatý převody, železný převody a redstone. Takže já si vezmu tohle, vezmu si tohle, redstone, diamanty, 21 diamantů, druhý díl a máme 21 diamantů. Tak, kýbl, to je jedno. Takže tohle, potřebuji železo, potřebuji zlato, kterého máme strašně málo. Jo, máme zlata dost. Tak, to sklo taky si můžu vzít. Tak, my jdeme na to. Já si udělám tohle, abych viděl, jo, že to je železo, zlato a diamant. Tak, no a jdeme na to. Potřebuji teda celkem 3, 5, 7 koleček. Takže já udělám takhle. Vím, že jsem to přehnal, ale to je jedno, uděláme to takhle. Takže 3, 6, 7. Teď jsem to počítal úplně blbě, ale to je jedno, prostě 7 koleček. Takže já si vezmu takhle 7, ale jsem se překlik na 8. Tak, teďka si je všechny musíme obalit železem. Tak, a koukám, že to vychází akorát. Jo, houby, železem ještě ne. Ale musíme napřed udělat kamenný. Takže takhle, tohle stáhneme. Z kamene si uděláme samozřejmě železo. Tak. Šup, tohle stáhneme. Potřebuju 3 si nechat. Raz, dva, 3. Z toho uděláme všechny. Musíme bohužel všechny, uděláme zlatý. Šup. Houby. Já jsem to blbě nějak počítal. Potřebuju ještě 2. Takže takhle 3 a takhle 2. No a tady ty si musíme ještě obalit. Takže 2, 2, 2. A mně nevíde zlato. A to je průser. Lol, mně chybí jeden kus zlata. Takže takhle. Tak pojď. Takhle, ještě jednou, ještě raz. Jak by povídali Slováci. Tak a vezmu si tohle a vezmu si tohle dva kusy dřeva. Tak. A to by mělo vyjít. Takže takhle. Takhle. Já totiž nechci plejtvat tím uhlím, protože jak v budoucnu uvidíte, tak to uhlí je tady fakt potřeba a je to strašně důležitá surovina, jo. Takže si počkáme. Tak, děkuji. Jo, to tady musím nechat, bohužel. Přijdeme o trošku dřeva, ale to dřevo mě tak netrápí.
Tak, a já si udělám tohle a tohle. No a z toho popláčeme si, ale musíme z toho udělat diamantový kolečka. Lol, to je 4x2 je 8 diamantů. A pak potřebujeme udělat diamantový krumpáč. Wow. To je 11 diamantů. No a teďka si to konečně můžeme poskládat. Takový ztráty diamantů. Ale nepřijdou vníveč, jak se říká, nepřijdou na zmar. Tak, no, každopádně my máme lom. Teďka si musím udělat 4 ruditový louče. A ty ruditový louče, hnedka co semhle odevzdám ty itemy, nepotřebný ty ruditový louče si obalíme lapisem. Obalíme to znamená tak, že ten lapis dáme prostě takhle nahoru a máme pozemní značka. Dříve to byl landmark. Landmark. No. No nic. Samozřejmě dáme tohle. A co ještě? Písek tady necháme, tohle tady necháme. A vezmu si nějaký pevný blok, což znamená, že si vezmu asi cobblestone. Tak. My to tam jdeme umístit. Paradom, kam jsem to dal? Tamhle jsem to dal, jak stojí ten village. Villager. Tak, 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 tak. Super, a začneme někde, já bych to viděl spíš někde dál. Abych jim zase nesejmul tamhle ten barák. Začneme, řekněme, těžit. Tady to už je moc. Takže začneme těžit někde tady. Počkat, semhle si dáme jakhle torčku. A jo, ať víme. Tak, a vezmeme to tady odsud, takže... Semhle dáme pozemní značku. No a jdeme. Já se ještě podívám, jaká je to výška. Tak, výška je to 71. Jo, to bude i temu, jo. Takže 71, jo. Hop. A hop. Ale krásně to vychází. No, ty utíkej. Tak, no a skončili bychom asi někde tady. Takže 71. Takhle. Tady dáme druhou pozemní značku, jo? Je to ve stejné rovině. Hop. No a teďka jdeme tudy. Tak. A kde to ukončíme? Tady? To je moc. To je moc, tak řekněme tady. Ale semhle si dáme jenom takhle louč. Abych viděl, jestli to tak vychází. Jo, nevychází. Potřebuji to stáhnout o dva bloky, tyhle ty počty. Takže takhle. Tak. OK, a tref se, tak. A potřebuji se zase dostat na výšku 71. Tohle to vás asi moc učit nemusím, protože to určitě všichni znáte, tohleto zapojování. Tak, a já se potřebuji dostat tam, kde mám tam ten landmark. Tak, já tam nevidím vůbec nic. Takhle, tady, že jsem určitě blízko, jo, ještě to víte, že jo, musím jít tudy. Tak, takže já to udělám takhle. Hop, touhle dírou musím jít tudy, takhle. Jo, takže to vypadá, že jsem se teďka trefil, takže super. Tady to ukopnu. No a dám to tady na výšku 71. Takhle 71. A dáme další pozemní značku. Což znamená, umístili jsme 4. Což znamená, že jsme umístili na každý roh jednu pozemní značku. A což znamená, že to je velmi dobře. Jsme možná čekali něco jiného. Tak. Ale kam si proto budu chodit? Asi semhle. Tady je to přece jenom blíž k mýmu baráčku, ale potřebuji si k tomu prokopat nějakou cestu. Nebo budu chodit tudy. Tudy bych mohl. Akorát já koukám, že jsem si... Počkat, ten lom jsem si dal semhle. Teda ten lom, tu vodu. Tadyhle. To jsem trošku nevymyslel, takže já si to stáhnu. Napřed se umisťuje lom a pak se umisťuje voda přeci, že? Tak. Musím si to totiž umístit někam, kde budu mít to query, protože zatím nemám teleportační pipy
abych si mohl teleportovat energii. Takže já si to udělám někde tady. Nekonečný zdroj vody. Tak, jeden, druhý, třetí. Samozřejmě tady mi to prostě nevíde, že jo, poněvadž to jsem já. Tak, semhle si dáme tohle. A já si dojdu pro vodu. A tak. Dududum, já doufám, že to zapojíme. Máme na to 10 minut. Čau kámo, ty to prodáváš, věď? No, Cave World. Ale chce za to, pojďte se, 29 smaragdů, to je šílený množství. Tak, potřebuji kýbl. Ještě musíme vycraftit motory a já bych chtěl vycraftit 4 motory, abych vám ukázal, jaký je to rozdíl od 1.2.5 do teďka, jo, jak to prostě upgradeovali. Ty motory, to prostě nestíháte vidět, jak to letí rychle, tyjo, skoro. Obrazně řečeno, samozřejmě. Tak. Prostě to query běží strašně rychle na těch nových motorech. Tak, tady si vezmu další vodu. Třeba tady z toho bloku, to je jedno. Tak, Auweis. Já musím zrovna skočit na kaktus. OK, tak, to máme. Teďka si musím udělat enginy, tedy motory. Tady to už můžu vypnout. Tak, hops. Zavřít. Tak, a jak si vyrábí enginy? Na to budu potřebovat ty věci, o kterých jsem hovořil. Ale já si zapojím napřed to query. Jsem mohl, když jsem tam byl, co to zapojit, to je jedno. Tak, potřebuji si to rozvrhnout, že jo? Přece jenom taktika prostě je tady všechno. Já si takhle umístím torčku, ať vím, kudy mám lézt nahoru. Kdybych to zase zapomněl. Tak, dáme si to tady. Jo, já jsem zapomněl... Já jsem zapomněl na jednu důležitou věc, a to sice udělat tohle. Musíte pravým tlačítkem na to kliknout, ať už holou rukou nebo čímkoliv jiným. A pak teprve umístíte lom, jo, a ty landmarky vám takhle krásně vypadnou. A vy je teda musíte sebrat, což je takový trošku blbý. 8 čanků, že se načetlo, nebo co. A pojď sem. Tak. Super, máme to. Tak, já je chci sebrat, protože v budoucnu nebudeme potřebovat zás, že jo. Tak, já si vytěžím tady ten písek, nevím, co tu dělá. Tak, tam je další landmark. Vždycky se stane, že jeden prostě zůstane takhle viset, jo. Nebo viset, prostě tam zůstane. Což nechápu. Ale povedlo se mi ho skopnout, super. Tak, tady seberu ten poslední, čtvrtý landmark, super. A jdeme vycraftit ty motory. Potřebuju aspoň 3. Tak, zavřít. Nazdar. Tak, potřebuju 3 motory. Landmarky ty si dáme třeba semhle. Písek semhle. A jdeme psát. Motory jsou samozřejmě tady moto. Jo, motory jsou tady, ale já si udělám engine. A uděláme si tady ten steam engine. A co jsi to potřeba? Cooper. Jo. Cooper Gear, to jsou kolečka, Gear se to řekne. Tak, a tady Redstone Transmission Coil. No, co na to potřebuji? Silver Ingot a 2 Redstone. Takže já si vezmu tohle, potřebuji železo, potřebuju tohle, potřebuju silver. Tak, to by nám mohlo na něco vystačit. Tak, potřebuji ty kolečka. Kolikže potřebuji koleček? 2. 2x3 je 6, takže 6 koleček. Takhle. 1, 2, 3, 4, to nám nevíde. Já potřebuji nějaký železo. A to je trošku problém, poněvadž železo nemáme. Tak. Železo. Takže tady ten díl asi trošičku přetáhneme, přátelé. Kolik je? 1 hodina 9 minut ráno. A já bych měl točit do nějakých 1.15, což znamená, že máme asi 6 minutek. Eventuálně by se to možná i dalo stihnout, ale nesměli bychom tady pulverizovat, že jo? Tedy macerovat, tedy drtit. No já doufám, že to zvládneme v pohodě a přemacuruje se nám to rychle. Ideální by bylo nějakých 10 kusů. Ukaž, 6. Jo, hele, to by mohlo být za chviličku, takže pohoda. Tak pojď. Pořád 6. Lol, to trvá. Já zase pak budu za kamerou jenom pulverizovat, macerovat, drtit.
aby jsme toho měli dost. Tak, dáme to přepálit, tady jsem vzal to uhlí, tak, a to by mohlo stačit eventuálně. Tak, super, máme dva, tadyhle nahoru, takhle, máme dalších 8, tak, a já potřebuji ještě dvě. No, a než se nám to vypálí, můžeme pokračovat v kraftění. Tak, potřebuji tři tyhle ty tyčky. Raz, dva, tři. Tak, tak. A pak potřebuji tohle, to je dřevo, železo, kámen a ty brďo. Tak, tohle to si vezmu. A potřebuji dřevo. Potřebuji železo, to nemáme, redstone. O, redstone máme dost. Tak. Ale co to železo? Potřebuji tři, jo, tak to nám vystačí, hele, v pohodě. Takhle, shift klik, raz, dva, tři. Super, tohle to si zase vezmu. Tak, ukaž to dál. Tohle to máme, takže zkusíme. Jo, já na to nemám ty kolečka. Tak, to by mělo být. Takhle, takhle, takhle. Potřebuju, kolik jsem říkal, dvě, že? Tak, tohle stáhnu, shift klik, raz, dva, tři, super, máme motory, ale to není ještě všechno, ještě nejsme u konce, protože já si potřebuji udělat ještě ty pipky, trubky, které se dělají z cobblestoneu, takhle, šup, ježiš, to jsem si jich udělal trošku nadmíru. Jo, a já je potřebuji waterproofly, takže jdu natěžit nějaký kaktusy. Máme výhodu, že prostě jsme na té poušti. A kaktusů je tady téměř neomezeně. Tak. Možná vychází slunce. Ty brdě, máme končit za nějaký 3 minutky. Tak uvidíme, jak to stihneme. Tady ty mi to roste, jsem to ani nesklidil. Tak. Jak víte, kaktusů je tady dost, takže pohoda. Tak, já to udělám takhle, ať vidím, kolik jich mám. Pojďte ke mně. Já nechci nic ztrácet, protože to se nevyplatí. Tak, jinak bylo by fajn, kdybyste někdo věděli, jak se využívá třeba Fisher a takhle. Ty věci z toho módu, který bohužel nevím, jak se jmenuje. Což vám asi moc nepomůže, ale je tam Fisher, jsou tam samý takový jako šedivý věci, to vypadá takový divný. Já jsem to zkoušel s tím třeba těžit ryby, ale vůbec nic to nedělá. Jako začalo to pracovat. Začala jakoby se do toho lejt voda, protože to vyžaduje vodu, tak jsem mi do toho nalejval. Psalo mi to, že to začíná pracovat a working bylo na nule, což trošku nedává smysl, ale snahu jsem měl a nějak se mi to prostě nepodařilo zprovoznit. Že jo, a fish, máme rybu, takže nevím, třeba jsem špatně pochopil, čemu se to používá, že jo. Tak, tam jsou další kaktusy. A máme na to 2 minutky. A jumpino. Tak. Hop, hop, a hop, hop. Popoběhy. Nemáme čas. Hop. Jsme skoro dali. Tak. Děkuju. Další. Teďka by se hodil tyjo, ten prsten, co dokáže k sobě přitahovat ty itemy. Jenže bohužel tady v těch módech prsteny nejsou, teda aspoň jsem je nenašel. Jo, tady equivalent exchange třeba ten je vůbec nepodporuje. Takže nevím, no. Já jsem slyšel, že equivalent exchange je prej od nových tvůrců, tak já nevím. Tak. O. Tadyhle máme asi ropu. Říkám asi, protože jsou tady takové věci, nebo taková tekutina. Když do ní spadnete, tak vás začne otravovat. No, zní to blbě. Tak vás prostě otráví, dostanete hlad a otravu a ještě něco, zpomalení, nebo nevolnost asi. Aha, já jsem zjistil, že tady je i taková hnědá tekutina. A ta tekutina je prej, jak to říct, plaška, moč, no, tak nevím. Nevím, proč by se měla vyskytovat moč někde v přírodě, ale možná je to tak. No a my jdeme do baráčku. Už máme stack tohodleto.
Potřebujeme to, aby jsme si udělali waterproof lead pipky. Takže já sem nahodím tohle a vezmu si tohle a tak, takhle. Tak, vezmu tohle železo. Máme ty pipky. Jo, já si zatím můžu udělat truhlu. A kolik máme železa? Máme 11. Jo, hele, to nám vystačí. Proč se ptám na železo? Takhle si uděláme nějaký truhly. Tak. A když to dáme takhle a obalíme železem, tak klasika, co znáte z tekitu, udělávám to iron chestu. Paráda. Tak, vezmu i tohle. Na co tolik truhel? Je to proto, aby jsme se nemuseli vlastně starat o to, jak nám běží to naše query. Nemuseli bychom se starat o to, jestli tam máme, mi vypadávají slova, jestli tam máme dostatek placů, takže to bude v pohodě. Tak, já udělám takhle z toho pět těchhle z těch. No a máme waterproof pipe. Tady to je teda dlážková vodotěsná trubka. Není to divně, ale asi je to tak. Uteč, kámo, uteč, jo, já si vezmu nějaký uhlí. Takhle a takhle a takhle, to je moc. Tak, ukaž. Z toho si uděláme určitě dřevěný uhlí. Tak, protože, jak říkám, toho uhlí tady fakt bude potřeba hodně moc. Hodně vysoká spotřeba, tak to bude potřeba moc. To taky znělo divně. No, každopádně, už jsme měli skončit, ale já si myslím, že to nějak přežijeme. Protože už jsme u konce, už jsme u závěru. Tak, takhle zdáte motory, klasika. Teďka to rozhraní. To si myslím, že ani nepotřebuji nějak extra vysvětlovat. Každopádně, pro ty motory je potřeba přivést prostě vodu. Takže, tu tak nějak přivádím, takhle zdáme tohle, vyvedu to, kam to vyvedu, ono to bude těžit tady, takže já to vyvedu takhle, takhle dolů, tak, Ježíši Kriste, kam zaspadám, jo, tady je díra, tak, semhle zdáme třeba tu iron chestu, jo, jak víte, krásně se to napojilo, úplně bez problémů. No a já využiju teďka tohodle, že jsou ty chesty spojovatelné a takhle si tady vlastně umístím. Já tady furt budu padat, já to budu muset zatlepat něčím. Tak, no a takhle prostě, udělám si tady z toho takový chaos. To ne, to takhle zničíme. To by prostě nevyhovovalo našemu stylu. Tak, já tady vezmu tohle, ať tam furt nepadám, protože je to takový nepříjemný. Ještě trošku natěžíme. Tak. Hop, hop, hop. Super. Tak jsme si udělali tady pořádek trošku. No a už ten motor by měl být možná plný. Jo, už je plný vody. 4000 mb. No. Každopádně, když se nám naplnil motor, tak to znamená, že už můžeme začít fungovat. Ale, každopádně, já si to takhle, udělám si to takhle ne, protože já bych se pak k tomu nedostal. Takže si to uděláme takhle a docela chaos, no, snažím se to vtěsnat do malého prostoru, takže to uděláme takhle. No a zažehneme pod kotlem alespoň jednoho motoru, takhle. Jo, jak víte, už to začalo dělat a už tady běhá tenhle ten, chtěl jsem být prostej a... Ne, už tady běhá tady ta kulička, kostička. To je jako zeměkostka prostě, no. A už nám tady staví, jo. A podívejte se, jeden motor běží. A vidíte, jak to běží krásně rychle, jo. To bude paráda. Tak, já každopádně ale chci udělat víc těch motorů waterproof. Takže já si vezmu tohle. Tak, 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 tak. A jo, to je jedno. Tak. Nevadí, že toho budeme mít tolik těch waterproof pipek, protože v budoucnu jich budeme potřebovat ještě mnohem víc. Tak, rychle popoběhni, hop. Tak, akorát bude asi problém, že tam budou vesničani padat, no. To budu taky muset nějak vymyslet. Takhle to připojíme na vodu. Tady taky. Tak,
už by to se mělo začít téct, už to teče. Tak a já mám ještě jeden stack uhlí, takže já zažehnu pod kotlem těch dvou motorů. O, tak, tadyhle mi to docela nevyhovuje. No, já si vezmu tohle, hop nahoru, hop nahoru, takhle, takhle a takhle. Tak, ať se tady nějak můžu pohybovat mezi těma motorama. Tohle mi taky moc nevyhovuje, takže to uděláme ještě takhle. Tak. Sem hledáme půl staku, sem hledáme další půl stak. Jo, voda se doplňuje, sice ubejvá, ale furt se doplňuje. A když se podíváte, úplně jak to jede nádherně. Tak, už přetahujeme 5 minut zhruba. Takže pojeď, ať začneš těžit. Úplně pojďte se, to je zběsilá rychlost. A to si vemte, že nám jede vlastně, jedou nám 3 motory, jo. A když si vzpomenete na Redstone Enginey, tak to bylo šílený. Tak, no a už začíná těžit. Tak, on teda, ježiš, on teda přijíždí semhle, tady ten laser, protože to musí stěžit vlastně v jedné úrovni, až pak jde do druhý. Pojďte se, to je fofr, co? A když se jdeme podívat tam, tak, už nám tady písek jede. Sice v první to není vidět, ale v té druhé, pojďte se, to je item na itemu prostě. To je paráda. No a jak se to tady bude rozstřeďovat? Úplně jednoduše, půjde to prostě do všech čestek naraz, takže to ne, že by ten, ta jedna kostka prostě vlítla do všech čestek najednou, ale prostě jeden item do jedný, druhý item do druhý, třetí do třetí a tak dále, tak dále. Tak, no a já si myslím, že tady na tom placu by nám to mohlo najít docela dost itemů. No a já si myslím, že už bychom měli končit, ne? Takže já vám děkuju za případné lajky, komentáře, odběry a tak dále a tak dále. Ještě připomenu, že tady vidíte krásně, jak to putuje úplně všude, je to jde i dolů, ale první se to rozděluje do těch dvou čestek, jo, že do těch jde prostě víc, nebo do těch tří, řekněme. Až potom se to odhodlá jít dolů, takže tady už máme 4 písku. Tak, ještě jednou díky za odběry, lajky, komentáře, odběry na prvním místě, protože ty nejvíc podpoří toho Let's Playera. Děkuju, mějte se zatím krásně a snad někdy u třetího dílu Techitu. Čau, čau.